To téma, kterému bychom se teďka chvíli pověnovali, jsou tedy opravné položky k dlouhodobému majetku. Opravné položky k dlouhodobému majetku, ono to asi bude chtít trošku vzít malinko ze široka, čili nejdříve tedy rozdíl mezi pojmem, který už známe, mezi oprávkami a opravnými položkami. Protože ono to zní skoro stejně, že ano, ale každé je trošku něco jiného a asi bychom o tom měli vědět. Takže oprávky jsou vlastně úhrn odpisů za dobu používání dlouhodobého majetku a vyjadřují tedy trvalé snížení hodnoty toho dlouhodobého majetku v důsledku jeho používání, tedy zpravidla v důsledku jeho používání. To jsou oprávky. Tak jsme si je definovali, tak je známe, jakožto tedy úhrn odpisů, protože víme, že oprávky se průběžně kumulativně nasčítávají. Takže to jsou oprávky. Oprávky jakožto trvalé snížení hodnoty dlouhodobého majetku. Od oprávek musíme tedy odlišit opravné položky. Vyjadřují, a to je důležité, přechodné snížení hodnoty dlouhodobého majetku, upřímně řečeno, nebo jiného aktiva, protože máme i opravné položky třeba k zásobám nebo k pohledávkám. Ale my se bavíme teď o dlouhodobém majetku, takže opravné položky vyjadřují přechodné snížení hodnoty dlouhodobého majetku v důsledku tedy zpravidla nepříznivých tržních jaksi vlivů, řekněme, nepříznivých tržních vlivů, asi bychom tak mohli říct. Teď si můžete říct, co to jako má být, co si pod tím máme představit, co to je nepříznivý tržní vliv nebo nepříznivý tržní vývoj. No to je situace, kdy hodnota dlouhodobého majetku poklesne, ale pozor, na trhu, na volném trhu poklesne pod nějakou, řekněme, úroveň a my se zděsíme, že najednou hodnota našeho majetku, který normálně máme, normálně ho používáme, jsme s ním spokojení, nehodláme se ho zbavovat a tak dále, tak najednou ta hodnota toho majetku jakoby poklesne. Prosím pěkně, tohle, o čem teďka mluvím, ty opravné položky tedy, opravné položky se vytváří z důvodu zajištění takzvané zásady opatrnosti v účetnictví. Zásada opatrnosti v účetnictví. Existuje několik, různí autoři uvádí různý počet takzvaně obecně uznávaných účetních zásad a jedna z těch obecně uznávaných účetních zásad je právě ta takzvaná zásada opatrnosti. Zásada opatrnosti vyžaduje, aby v účetnictví byly vlastně zohledněny, nebo chcete-li zobrazeny, i potenciální hrozící ztráty, nikoliv však potenciální, řekněme také hrozící zisky. Jinými slovy, ta zásada opatrnosti říká, hele, všechno to vychází dobře, seš na tom jako firma dobrá, dobře na tom seš, ale bacha, tady jsou nějaký potenciální problémy, které by mohly nastat. Oni třeba nenastanou, anebo možná nastanou a nebudou na tebe mít žádný vliv, ale pozor, zásada opatrnosti v účetnictví říká, měla by si milá firma teoreticky ve svém účetnictví zobrazit a tím říct, že jsi vědomá těchto potenciálních problémů a když nepřijdou jenom dobře, a když přijdou, tak na ně budeš, řekněme, účetně připravená. No. Takže tohle to je ta zásada opatrnosti a teď zkusíme teda nějaké, řekněme, jaksi praktické použití u dlouhodobého majetku. Praktické použití u dlouhodobého majetku. Zkusíme to, pokusím se to nějakým způsobem vyložit. Takže předpokládejme, že podnik má nemovitost, nevím, prostě nějakou třeba administrativní budovu. Ve vstupní ceně dejme tomu 10 milionů. Tak, dosavadní oprávky
budovy jsou káče, dejme tomu, 6 milionů. Takže tady zůstatková cena budovy je 10 minus 6, rovná se káče 4 miliony. To jsou asi jasné věci. Zcela běžná věc. Podnik takhle něco může mít. A teď podnik zjistí, dejme tomu v roce 2019, podnik zjistí, že tržní cena této nemovitosti činí jen káče, a teď dáme hodně málo, schválně 2,5 mega. Jo, takže podnik zjistí, že tržní cena této nemovitosti je 2,5 milionu, čili o 1,5 milionu méně, než je ta zůstatková cena, což jsme si vlastně říkali, připomínám, to je takzvaná ta účetní hodnota té nemovitosti. Jo. Je to neoficiální název, ale řekněme, že takhle by to mohlo být. Takže postup by měl být takový, podnik vytvoří opravnou položku, kterou vyjádří snížení té tržní ceny a v účetnictví dále povede oprávky a opravnou položku k té budově. Až podnik zjistí, že důvod pro existenci té opravné položky pominul, OP opravné položky s dovolením pominul, je povinen tuto položku zúčtovat, pro nás bude asi lepší rozpustit. Tak, zkusíme si to ukázat, prosím vás, pěkně zase na téčkách, na šibeničkách, případně na rozvaze a pak ještě k tomu případně něco připodotkneme, ale teďka možná to účetní provedení, ze kterého to možná, doufám, uvidíte a posoudíte sami, bude možná trošičku názornější, protože přece jenom ty schémata pro člověka, který už je na ně zvyklý, což doufám jste, tak možná má větší vypovídací schopnost než nějaký povídání, řekněme, teoretický. Takže pojďme se podívat na tabuli bílou naši, jak by to vlastně vypadalo, ty opravné položky v účetním provedení. Tak, pojďme se na to podívat, prosím vás, pěkně. Představme si tu výchozí situaci, čili výchozí situace je taková, že máme nějaký barák, nějakou budovu, čili máme účet 0,21 stavby s počátečním stavem 10 milionů. Tak, to je první věc. Druhá věc, máme vlastně k té budově máme oprávky. Oprávky jsou na účtu ke stavbám na účtu 0,81 s počátečním stavem ve výši minus 6 milionů. Takže zůstatková cena jsou 4 miliony. Pokud bychom si to představili teďka v rozvaze, pokud bychom si nakreslili klasickou rozvahu, čili aktiva, pasiva, tak tady máme účet 0,21. Tam jsou ty stavby, dejme tomu ve výši, já to zdvojně napíšu jenom ve velkých čísle 10. A k tomu máme účet 0,81 a tam máme teda minus 6. Samozřejmě tady jsou nějaký další aktiva, tady jsou nějaký další pasiva a nebo obráceně a ten stav se rovná. Takže takhle to vypadá a tohleto je vlastně ta, řekněme, zůstatková cena neboli ta účetní hodnota. Dobře, a teď si představme tu situaci, že tedy ten podnik by zjistil, že v podstatě tržní cena toho baráku, o který se nám jedná, není z nějakých důvodů 4 miliony, není ani 3 miliony 800, prostě něco, co by byl ten podnik ochoten akceptovat, ale že poměrně výrazně poklesla a že třeba činí, jak jsem tam uvedl v tom slovním
popisu, dejme tomu 2,5 milionu korun. Čili je tam poměrně značný rozdíl mezi tou účetní hodnotou, mezi zůstatkovou cenou a mezi hodnotou tržní, čili tomu podniku potenciálně, teoreticky hrozí ztráta 1,5 milionu, což jistě není úplně málo, ale prosím pěkně, opakuju, ta ztráta hrozí potenciálně, čili kdyby náhodou podnik se rozhodl tu budovu prodat, tak ji neprodá za 4 mega, za zůstatkovou cenu, ale prodá ji o 1,5 milionu méně, čili realizuje tam poměrně dost výraznou ztrátu, jak jsem říkal. Ale dejme tomu, že podnik nemá v úmyslu tu budovu prodávat, ale co kdyby náhodou, že jo? Nikdy nevíme. Takže podnik musí přistoupit k tomu, že v tom roce, tuším, jsem tam psal 2019, vytvoří takzvanou opravnou položku k tomu dlouhodobému majetku a vytvoří tím způsobem, že o ní v podstatě bude nějakým způsobem účtovat. Opravné položky jsou v účtové skupině u dlouhodobého majetku v účtové skupině 09 a pokud byste jukli i do dalších účtových skupin, účtových tříd, promiňte, kdybyste mrkli do účtové třídy 1, do účtové třídy 2, do účtové třídy 3, prostě do některé z těchto účtových tříd, tak vždycky tam je 1, 9, 2, 9, 3, 9 a tak dále. No ne, a tak dále, tím to končí. A to jsou ty opravné položky, čili opravné položky skutečně existují i k celé dalších aktiv. Takže my budeme potřebovat účet z účtové skupiny 09 a konkrétně, kdybychom se podívali do účtového rozvrhu nebo účtové osnovy, tak opravná položka k dlouhodobému hmotnému majetku, což je náš případ, má číslo 092. Ten už je ten normálně aktivní, standardně. Dejme tomu, že má počáteční stav na straně má dáti ve výši 0. A my teďka potřebujeme vytvořit tu opravnou položku. Opravné položky se tvoří v účtech účtové skupiny 55, čili je to ta samá účtová skupina, kde máme normální, standardní, klasický odpisy. Ale my budeme skutečně vytvářet opravnou položku, takže použijeme účet, který má číslo 559 a zpravidla se nazývá tvorba a zúčtování nebo jenom zúčtování opravných položek v provozní činnosti. Provozní činnosti. Vy si můžete všimnout, že tam máme ještě účet, který má číslo 558, ta se jmenuje tvorba a zúčtování zákonných opravných položek. A ta 559 tam to slovíčko zákonných nemá. To je docela důležitý okamžik, abych se k tomu možná ještě potom vrátil později, uvidíme. Ty zákonné opravné položky jsou vytvářeny v souladu se zákonem a jejich tvorba je daňově uznatelným nákladem pro účely příjmovky, pro účely daně z příjmu. Opravné položky ostatní, ne nezákonné, ale ostatní, jsou opravné položky, které se vytváří, řekněme, dle uvážení podniku, dejme tomu na základě té zásady opatrnosti. Takže podnik v tom roce 2019 vytvoří opravnou položku ve výši tedy 1 500 000. No, to se moc nepovedlo, asi si rozumíme. Takže tohle bude základ nějakého interního účetního dokladu, kde popíše to, co se stalo a bude to tedy tvorba té opravné položky v tom roce 2019. A teď se podívejte, jak to bude vypadat, jak bude vypadat ta rozvaha v tom roce 2019. Když pomineme, že by tam byla asi změna v těch oprávkách, to teď nechme stranou, tak budeme mít zase rozvahu v tom roce 2019 tedy. A ta rozvaha v tom roce 2019 zase bude mít stranu aktiv, zase bude mít stranu pasiv. Na straně aktiv bude mít tedy ten účet 021, tam bude 10. Pak bude mít účet 081, tam jsou ty normální standardní oprávky, tam bude tedy 6. A pak bude mít tedy ještě účet 0,92, to jsou ty opravné položky, minus 6 samozřejmě, a tam bude minus 1,5. A pak tady budou samozřejmě zase nějaké ty další položky aktiv, další položky pasiv a bude zachována ta bilanční rovnice. Takže tady bude v podstatě, teď už bych to asi neoznačoval jako zůstatková cena, ale to je takzvaná netohodnota a v každém případě je to teda účetní hodnota.
A ta účetní hodnota je teda 10 minus 6 minus 1,5 a tím se dostáváme, teda aspoň doufám, na ty 2,5 milionu korun, což je vlastně ta tržní cena, kterou bychom potřebovali vědět, nebo potřebovali jsme se k ní přiblížit. Takže tohle je ta situace, kdy podnik vlastně vytvoří tu opravnou položku proto, aby vyjádřil, jo, já jsem si vědom toho, že ta tržní cena poklesla a že ta situace je teda takhle, řekněme, jakoby vážná nebo nepříjemná a že kdybych náhodou ten barák prodával, tak bych musel počítat s tím, že realizuju nějakou ztrátu. My se k tomu schématu prosím vás ještě vrátíme, ale já se teďka ještě zase vrátím k tomu slovnímu popisu a ještě tam něco málo dopíšu a pak to něco málo znázorníme tady v tom schématu ještě. Tak dejme tomu, že v roce 2020 podnik zjistí, že tržní cena nemovitosti se vrátila do normálu, pokud to tak můžeme nazvat, a činí aktuálně KČ 7 milionů. Prostě najednou to strašně vyskočí. Podnik tedy rozpustí vytvořenou opravnou položku, ale pouze do výše, ve které je vytvořena. Nikoliv na, řekněme, kladnou hodnotu převyšující účetní hodnotu. To by totiž porušilo tu zásadu opatrnosti. Zásada opatrnosti říká zobraz potenciální ztráty. Mně před chvílí hrozila potenciální ztráta mega a půl. Nikoliv však potenciální zisky. Teďka, když se ta tržní cena té nemovitosti vrátila k normálu, jak jsem tady uvedl, tak by samozřejmě bychom si řekli hurá sláva, my, kdybychom ten majetek prodávali, tak na tom teoreticky máme 3 miliony zisku, ale to zásada opatrnosti zakazuje. Zásada opatrnosti říká, buď opatrný, zobrazují potenciální ztráty, ale nezobrazují potenciální zisky. Takže jenom si ukážeme ještě ve schématu, v tom původním, vrátíme se k němu, jak by to vypadalo v případě, kdyby tedy ta tržní cena se jakoby vrátila do normálu, ba dokonce by převýšila tu naši účetní hodnotu. Čili co by se stalo, jak by to s ním vypadalo. Tamto účtování bude poměrně jednoduché, bude to jeden jediný účetní zápis, kterým to vlastně všechno vrátíme zpátky a kterým vlastně řekneme, dobře, tak důvod pro existenci opravné položky pominul, pojďme ji zrušit. Takže vraťme se do toho schématu. A v tom schématu si teda řekneme, že v tom roce 2020 zaúčtujeme, asi to můžeme říct lidově, zrušení té opravné položky. Bude se to účtovat tak, že použijeme vlastně ty samé účty, které tady máme, s tím rozdílem, že my to zaúčtujeme takzvaně, jak se někdy říká, přes čáry, čili v obráceně, než se ta opravná položka tvořila. Čili tady bude druhá situace, interní účetní doklad a bude to, řekněme, zrušení té opravné položky, ale, jak jsem říkal, pouze v částce, v níž jsme ji předtím vytvořili. Čili nebudu ji tvořit do kladných čísel, to nejde, prostě nemůžu dělat opravnou položku na potenciální zisk a musím tu opravnou položku tedy vlastně vyčerpat. No, tady úplně to asi není správný psát, že se to rovná, že to bude jiný účetní období, ale v podstatě ten účet 0,92 se rovná a já nemůžu vytvářet opravnou položku do plusu na potenciální zisk. No a samozřejmě tím pádem ta rozvaha v tom roce 2020, pokud bych se na to chtěl podívat, bude vypadat už jaksi trošičku jinak, takže já to tady s dovolením malinko poopravím. Takže pokud jsem tu opravnou položku v roce 2020 jaksi rozpustil,
tak ta rozvaha v tom roce 2020 bude vypadat zpátky už jenom jakoby takhle, čili už tady nebude žádná opravná položka, už tady budou jenom ty normální odpisy a nebo oprávky přesněji řečeno a ta účetní hodnota bude teda brána jenom z tohohle a bude teda činit 4, s dovolením napíšu jenom takhle, 4 miliony korun. To, že aktuální tržní cena toho baráku je 7 milionů, to je sice strašně pěkný, ale jak už jsem říkal několikrát, my nemůžeme tvořit opravnou položku na jaksi kladné hodnoty, protože bychom porušili zásadu opatrnosti a protože bychom vlastně zobrazili potenciální zisk, ale zásada opatrnosti říká pouze potenciální ztráty. Tak, poslední věc, kterou bych k opravným položkám asi měl říct, protože možná by vás to napadlo a třeba byste se s tím i setkali, je věc, která se týká nějakých daňových dopadů, myslím teďka na daň z příjmů, asi nejspíš právnických osob. A ta poslední informace, kterou bych chtěl říct, je, že tvorba ani rozpouštění nebo rušení opravných položek k dlouhodobému majetku nemá žádný daňový efekt pro účely DPPO, daně z příjmu právnických osob, nebo teda případně daně z příjmu fyzických osob, i tam by to mohlo vyplynout. To znamená, že vytvoření opravné položky, náklad, nesníží daňový základ k DPPO nebo teda DPFO, ale to už je asi jasný, ale ani vlastně rušení, zúčtování opravné položky v dalších letech daňový základ nezvýší. Prostě je to daňově neutrální operace. Tady se většinou lidi ptají, když tohle to odvyprávím, tak se ptají, proč bych to teda dělal, když to nemá žádné daňové efekty. Většinou spousta firm všechno, co dělá ve svém účetnictví, dělá mimo jiné i proto, aby se to nějakým způsobem podepsalo na dani z příjmu, aby se daň z příjmu ideálně snížila, nebo teda někdy se nedá holt nic dělat, tak teda zvýšila. Ale tohle to nemá žádný vliv na daň z příjmu. Opravdu ne. A ten důvod v podstatě, proč se to dělá, když to řeknu teďka hodně jakoby laicky nebo hodně zjednodušeně, je, aby to účetnictví bylo pěkné. Kdybych to chtěl říct odborně, tvorba opravných položek dlouhodobému majetku se provádí tedy z důvodu dodržení té zásady opatrnosti a věrného zobrazení v účetnictví. To je takový terminus technicus, když chci říct odbornými slovy, že chci, aby bylo v účetnictví něco pěkného, tak se odvolám na věrné zobrazení, věrný a poctivý obraz, jak se říká v účetnictví, protože tím říkám, hele, tohle to mi tady hrozí, ono se to asi nestane, ale stát by se to mohlo, zásada opatrnosti to po mně chce, tak jsem se s tím takhle pohrál, takhle jsem to vymazlil, ale daňový efekt to žádný nemá.